Zatímco média jsou plná jedné jediné informace, Česká republika si zřizuje tzv. český digitální, nebo chcete-li digitalizační tým. A prosím pěkně, buďte tady hodně na pozoru. Dáme si totiž pár desítek slov o tom, co tam v tom týmu sedí za lidi. Některé vynechám, ale zmíním například, že pár dní poté, co se podílel na státní cenzuře prostřednictvím spolku CZNIC, který mě v e-mailové komunikaci několikrát upozornil, že další blokace webu jsou v gesti ministerstva vnitra, sedí v tomto týmu výkonný ředitel s chodou okolností právě CZNIC. Ale teď to přijde. Zaujalo mě totiž konkrétně dva nebo více lidí, kteří v tom týmu sedí. Jan Indráček z McKinsey and Company nebo Milan Vašina, výkonný ředitel Aspen Institutu. Začneme Aspenem. Ten do světa, hlavně západního, dosadil mnoho politiků, které předtím na různých kurzech očkoval svojí ideologií, kterou teď známe v podobě naprosto fanatického eurofederalismu, liberální demokracie, kdy ze sebe děláte oběti a přitom chcete cenzuru, omezování občanů a chcete lidem nařizovat, jak mají žít. Program Young Leaders mi připomněl dost podobně pojmenovaný program od Světového ekonomického fóra, které chce a teď prosím pěkně oficiálně takzvaný Great Reset po pandemii covidu. Klaus Schwab, který knihu dokázal vymyslet, vyargumentovat, napsat, opravit, ozdrojovat a vydat po jich pět měsíců po začátku pandemie, což je regulárně vydavatelský super tam upozorňuje na to, že je například potřeba kapitalismus zcela proměnit na sociální, takže socialistický kapitalismus, kde bude firma například hodnocena nejen podle zisku, ale také podle uhlíkové stopy či podle zástupců menšin všeho druhu ve vedení společnosti. Světové ekonomické fórum navíc například obdivovalo to, že lockdowny vyprázdnily města a tady jsou tak čistší, což je super. A navíc vydalo skvělé video o budoucnosti, kdy v roce 2030 běžní lidé nebudou vlastnit nic, ale budou díky tomu šťastní. Akorát zapomněli říct, že se v kombinaci s největším investorským gigantem, který má pod palcem kapitál větší než drkivá většina všech zemí na světě, bude vlastně všechno vlastnit ona skupina BlackRock a vedení Světového ekonomického fóra, a šťastní budou oni. A představte si, nějakou zvláštní náhodou vyvěsil v době vydání této knihy Klause Švába i Aspen Institut volání po světovém resetu. V rámci něj volají po spravedlivé ekonomice, která podle nich představuje například dávat 2% celého obratu firm ve Spojených státech firmám vlastním pouze černými a tmavými majiteli. Milan Vašina tak přichází do českého digitalizačního týmu jako posel velkého resetu, prostřednictvím kterého bude modifikovat i digitální prostor, aby byl v souladu s výzvou po resetu od Aspen Institutu na spravedlivý, především pro barevné spoluobčany. Aspen Institut je navíc personálně se Světovým ekonomickým fórem naprosto prokazatelně propojený na mezinárodní úrovni. No a ten indráček z McKinsey vlastně potvrzuje úplně všem mnou zmíněné v této reportáži, protože společnost McKinsey and Company tvoří strategické partnerství s cílem posílit reset společnosti k zlepšení stavu světa a to se Světovým ekonomickým fórem. No dobře, nekončíme. Se Světovým ekonomickým fórem, které, jak opakuji, má v agendě program, který zbaví prosté občany soukromého vlastnictví, strategicky spolupracuje i Deloitte, jeho řídící partnerka sedí v českém digitalizačním týmu. Ivan Bartoš se podle výpisu schůzek Pirátů setkal s Milanem Bašinou ze Středoevropské centrály Aspen Institutu již in loni. Všechno to prostě krásně zapadá. Proměna civilizace začala. Chápejte, že i přes tvrzení uhlobaronů vám komunisté mohou sebrat i díru zemi. Takový moderní autokočár, peněženku, konto bance, dům, to všechno vám tihle soudruzi, kteří vystrkují růžky, sebrat mohou. A to po zkušenostech z Kanady víme naprosto pokazatelně, že na to mají už zákonné páky. Ale nebojte, budete šťastní, i když by vám měli za účelem šťastné nálady třeba pff, modifikovat DNA. Ale to už je velká konspirační teorie, kterou mimochodem vyzrazuje jeden z vrcholných představitelů světového ekonomického fóra, Juval Noak Harari, když na různých setkáních otevřeně říká, že v rámci nové průmyslové revoluce bude možnost modifikovat lidi tak, aby se celkově oni změnili zevnitř. Takže vlastně ano, šťastní budete všichni, i kdybychom snad nechtěli.